Cause it's a pain, a destiny child, you know. Dobrý den, vítám vás u instruktážního videa lekce hry na trsátko. Jak určitě víte, tak kytarista by měl být s trsátkem. Ovšem, ne každý to umí dokonale, že jo? A tak si ukážeme některé triky, které se dají použít potom v reálu. Lidi, co mě znají, tak ví, že trsátkem neumí moc hrát, jo? Takže vám ukážu, jak na to. Pro začátek si vyzkoušíme hru trsátkem. Je to Jim Dunlop, nylon 0,24 mm. A pak vám ukážu trik, s kterým vlastně budete hrát jako král. Jo, takže první nějaká zkouška, jak... Prostě já hraju s trsátkem, jo. Něco si zabrnkám, jo, ale není to nic moc, jo. Takže normální klasické trsátko, jo, to není nic pro mě. Ale pak jsem našel na internetu vlastně, že existovalo takové zvláštní trsátko. Jak, jestli jste se dívali na film Big of Destiny, tak tam vlastně o tom ten film byl. No jenom, že to trsátko opravdu existuje a já jsem ho vypátral, ukradl, jo. Vím, že to nemám říkat tak jako na veřejnosti, ale je to tak. Takže tady je, jo, trsátko osudu, všichni znáte určitě. No a ukážeme si vlastně, jak to trsátko změní tu hru, ten prstoklad, toho kytaristy. Takže jo, tak jdeme na to, jo. Tak já nevím, něco jednoduchého. Jo, to bych zase s tím Dunlopem nezahrál, jo. Neumím, jo. Vezmu zase trsátko osudu. Jo, třeba já nevím. Je to tam, jo. Takže pro všechny, kteří se bojí hrát nebo nechtějí se učit hrát s trsátkem, dělá jim to problémy, mají radši prsty než trsátko a chtějí umět s tím trsátkem prostě hrát, tak doporučuji jako trsátko osudu. Ono je jenom jedno na světě, jo. Takže mohli bychom se potom nějak domluvit, jo, na nějaké ceně a tak. Si myslím, že to je v pohodě, jo. Doufám, že vám to trošku pomohlo. Čau.